Myslíš si, že naše civilizace je v ohrožení a byla by i bez války, že z politiky je vyprázdněný boj opozice bez chuti a zápachu a že politické cíle vznikají z četby průzkumů veřejného mínění a že mladí chtějí zažít krizi, upnuli se k záchraně planety a společnost se zadrhne. Právem o sobě říká, že je skeptik, podnikatel, filantrop a bývalý novinář Jan Dobrovský, můj dnešní host. Vítejte, Honzo. Dobrý den, Báro. A hezký den Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Co udělal váš skepticismus za ten uplynulý rok a půl, kdy Rusko předvedlo, co v něm je, a děly se věci, které se děly? Vyvíjí se k horšímu. Ale protože skeptik to je pozice, která neočekává, že by přišlo něco dobrýho, respektive když přijde, tak je to radost. No, skepticismus nevylučuje dobré výsledky. To je asi pesimismus, ale já jako skeptik čekám, že někdy přijde něco dobrýho a budu moct říct, vidíte, co jsem se mýlil. To, a nikdy to nepřijde, chápu to dobře. No zatím mě vycházejí ty moje skeptické předpovědi, bohužel. A jak tady u toho ještě komíhám nohama, tak si myslím, že to je celkem legrační, to, aby posluchači věděli, kdo se na to nedívá. Tak já tady sedím, Bára tu stojí a já tu sedím a nemám pod nohama nic a komíhám je mi pod stolem. Ti posluchači, kteří to vidí, tak vidí jenom váš obličej a horní část těla, takže... Tam nohy bohužel. To je škoda, že tak. Do toho nemůžem dostat trochu víc legrace. Ale já, když jsem se vás ptala na to, co váš skepticismus udělal za rok a půl, tak v návaznosti také na to, že jste řekl, že možná trochu potřebujeme vnějšího nepřítele, aby se nám zbystřil mozek. Že potřebujeme krizi. Že potřebujeme krizi, která nebude jenom takovou tou krizí, kterou známe z těch debat o tom, co musíme udělat za reformu v ekonomice, abychom se měli lépe a měli větší růst, ale že potřebujeme krizi, která nás osobně ohrozí. Která přijde taková, že budeme mít trochu strach o své blízké, o sebe sama, a to fyzicky. To znamená jako obavu z napadení. Tak a zbystřil se nám mozek tedy? No dozajista ano. Myslím, že to jako je vidět na všech stranách a na začátku té války ta mobilizace k solidaritě byla ohromná věc a velmi pozitivní. A optimisté si mohli myslet, jako Tomáš Sedláček třeba, který tady byl nedávno. Ten vývoj jeho optimismu je podobný jako vývoj mé skepse. Jde to opačným směrem. A tak si mohli myslet, že by to mohlo setrvat. Skeptici jako já si mysleli, že to přejde a že se to bude hroutit do obav, které ovšem se zúží na denodennost a ta neviditelnost světla na konci tunelu, že povede lidi k úvahám o tom, co zítra, ale nikoli v co pozítří nebo za rok. Jo? A ta potřeba ochránit se je celkem přirozená a živočišná věc. A politika v takových situacích nenabízí řešení, když neříká tu výzvu k tomu, že to společně zvládneme dostatečně silně. Jestli je tohle ta míra ohrožení, které nás má vést k tomu, abychom pocítili tu potřebu změnit věci kolem sebe, to znamená chtít například lepší politiky, větší osobnosti, může se stát, že se to zlomí a že budeme potřebovat víc lídrů. To znamená, že budeme potřebovat možná méně demokracie nebo méně svobody. To je otázka, na kterou já neumím odpovědět, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Ale pravda je, že to je cítit velmi silně ještě po 2 letech covidu. To znamená takové jako zásadní změny vnímání toho, co je to stát a jak stát funguje. Mimochodem, takový ten přirozený, jak jste sám řekl, válečný tlak na to, aby evropští lídři, světoví lídři, čeští lídři, aby byli silnější. Myslíte si, že není to trochu chiméra? No, chiméra možná je, ale hlavně je to hrozně nebezpečný na jednu stranu. Jo? Silnější lídr je bezvadná věc k tomu, aby vedl společnost nějakým směrem, který definuje, pokud je to lídr, který má ideu a respektive kombinaci ideje s politickým pragmatismem, to znamená s nějakou technologií politickou. A pak můžeme říct, že to je společnost, která je zdravá, která má nějaký cíl a která se většinově shodne na tom, že ta idea touto cestou je správná.
Takových vidíme málo a tím pádem se můžeme obávat toho, že přijdou, že přicházejí politici, respektive objednávka o politicích, kteří budou jenom dávat najevo toho, tu ochotu a schopnost vést a nabízet třeba i laciná řešení, to znamená bez jakýchkoliv ideí. Tak tahle rizika tady byla, co lidstvo lidstvem jest, ale mě by zajímalo, jestli si myslíte, že ta ruská agrese prostě přímo vyústí v něco takového, že si zvolíme silné lídry, i když já jsem původně ten termín silný lídr myslela silná osobnost, ne, že chce prosazovat sílu. Ale nemyslíte gangstra, který kandiduje pro to, aby se bránil před kriminálem? Přesně. Tak jestli opravdu přímým důsledkem té agrese bude, že ti voliči třeba po západní Evropě i po Americe, místo toho, co mají, tak budou hledat úplně jiný typ lidí. No může se stát cokoliv, ale myslím, že ta ruská agrese, tak jak se Ukrajina teď brání a Západ jí takzvaně pomáhá, takže to ten případ není. My tam jako občané Západu obavy cítíme, ale cítíme taky, že se na to můžeme kdykoliv vykašlat. Že je to, odmítáme to, že to je naše válka, odmítáme to, že to je naše odpovědnost, protože je to odpovědnost kvůli nám samým, kvůli tomu, že když tu válku nevyhrajeme, tak ten okamžik nevyhrajeme jako celek, jako princip, jako svět, který je orientovaný na humanitu a lidská práva a vidíme úplně jiný svět, který je odhumanizovaný, který nemá žádná práva a lidská už vůbec ne. A ten je mnohem větší, ten druhý, ale... A ten je silnější, protože nemá žádné zábrany a protože se na rozdíl od nás, kde platíme penězi a hrajeme si na ekonomické hry, platí lidskými životy. A to je úplně jiné paradigma fungování společnosti. Jestli tento svět vyhraje, i jenom malinko, to znamená něco si urve z toho světa našeho, tak v tu chvíli víme jistě, že příště urve další kus. A že my se budeme zmenšovat a uhýbat, protože jsme nebyli schopni se bránit ani v té první chvíli. Takhle jste to myslela? No ano, ale teď Honzo, řekněte mi, proč většina západních politiků jakoby ne, abych byla naprosto kulantní, ale ne úplně dohledne na to, že prostě stačí se vzdát kousku. Mhm. Aby ten agresor... Jako udělat trade-off. Jo? Přesně. Jako vyměnit to za mír. Tak my také. Jsme to praktikovali až do začátku té agrese také, ale jiné státy mnohem víc. Samozřejmě Německo, vzpomeňme. Ale... Bavíme se o tom, že třeba někteří nemají dost rozhledu a mají dojem, že to pomůže i politické kariéře. Nechtějí domýšlet, protože to brání jejich pohledu na to, jak se dělá politika a k čemu vlastně je. Že to znervózňuje jejich vlastní voliče a že nepřátelé definujeme v politice jinak, abychom zvítězili a ne, abychom děsili tak a neuměli to řešit. Možná. Možná je to taky proto, že prostě někteří jsou jenom hloupí a neznají souvislosti. A někteří to říkají, protože že výměnný obchod je principem jejich myšlení. Někteří, dokonce, já nevím, Henry Kissinger měl takovou definici toho, jak svět je uspořádán, to znamená, tam je jakási lineálská konference, umí to akademicky zdůvodnit, jo. To jsou ty Chomskýho keci a těhle těch jako bláznů, který by obětovali cokoliv pro to, aby zvítězil ten jejich komunismus, co mají v hlavě. Tohle já neumím rozseknout, jo? Abych řekl, co je ten pravý hybatel. Včera jste tady měla pana Svárovského, který říkal, že tím hlavním důvodem, proč Západ nevyhraje, protože by mohl vyhrát lusknutím prstu, ano, je strach. A já bych to trošku zeslabil, protože si myslím, že my jsme dostateční sraby v té naší západní společnosti, abychom nepotřebovali strach, ale stačí obava. A že ta obava nás demotivuje a demobilizuje, protože politici jenom čtou průzkumy veřejného mínění a říkají si, tohle nám neprojde, kdybychom bojovali. Musíme najít nějakou cestu, jak
nestrašit, ale uklidňovat, abychom příště vyhráli volby. To znamená, oni jenom vykonávají nějakou společenskou objednávku. Nemůžeme jim všechno klást za vinu a nemůžeme říkat, že za všechno mohou světoví lídři. Jo? Když jste řekl, že naše civilizace, tím jste pravděpodobně myslel západní civilizace. Ano, ano, především. Je ohrožená, byla by i bez války. Tak když si představíme prostě ta předchozí mírová léta, tak čím byla ohrožená a čím tedy může být ohrožená? Jako v čem cítím to ohrožení? Ano. No, cítím ho především v lenosti, která přichází s mírou blahobytu, kterou zažívá nejenom západní společnost, ale především ona. Jo, žijeme, jako podívejte se na to trošku kriticky a řekněme si, jak žijeme. Tak západ má docela velký procento lidí, kteří jsou trvale nějak na drogách. A je úplně jedno, jestli je to kafe nebo cigareta, nebo jestli už je to třeba Valium, nebo nějaký jiný drogy, kterých je třeba Spojený státy, jsou toho plný. Jo? Myslím, že nevědí si vůbec rady po tom. To kafe je lepší teda, právě. To si řekněme. Ale fungují opiáty, obrovské množství drog, který nám dělá lepší život. Můžeme tomu říkat, že to je dokonce psychiatrická medikace. No? Pak máme drogu, která se jmenuje blahobyt v tom smyslu, že si zajišťujeme jistotu svého klidu tím, že máme stále víc a nevíme si s tím rady. A to zlenivění je z toho, že nepotřebujeme už tolik bojovat. Jo? Nemusíme ulovit jelena, abychom měli příští týden co jíst. Chápete? Chápu. A ten, aniž bych to chtěl vidět kriticky, já to jenom popisuju, já nejsem ten, který by se chtěl vrátit na přelom 19. a 20. století, někdy před průmyslovou revoluci a myslet si, že chalupaření je to ten udržitelný styl života, protože v okamžiku, kdy si ten svůj grunt začnete obhospodářovávat a rodina se začne rozvíjet, tak přijede na dvojspřeží nějaký sekal a bude chtít ten váš grunt. Bezpečí neexistuje, ale my si ho vytváříme jako živočišný druh sami v sobě a máme ho dost kolem sebe. To, že vlastně blahobyt nutí lidi zlenivět, to je stará známá věc, ale zároveň prostě podstata tohoto řádu, v jakém žije, té západní společnosti, je mít se líp, na tom je postavena. Přirozeně. Takže já se ptám, prostě dá se vůbec s tím, že blahobyt jde de facto proti nám v tom dlouhodobějším měřítku? Dá se s tím něco dělat? No, je to otázka na filozofa, kterým nejsem. Jo. Já to by jenom, nikdo nepoznal. Já jsem jenom glosátor. Jo. Já si myslím, že jak nám ta civilizace hezky funguje, tak si, jak se vědou a znalostmi a množství informací rozví k obecnému nepochopení, jo. Tak potom přijdeme na schůzi SVJ a zjistíme, jaká je doopravdy. Tak já si furt říkám, že to jsou ty zpětné vazby, které máme a že to jako nemusí dojít až, tady jako skeptik najednou brzdí, že nemusíme dojít až na tu hranici, protože sami sebe s ní srazíme tam, kde už ten blahobyt nás definitivně zničí. Ale že tu je jistá míra dekadence, která je především patrná v tom, že máme dojem, že si přivlastňujeme podobu svobody podle toho, jaká je pro nás dobrá. Já tam bych byl opatrný, jo? Že jako vidím společenský odmítání významu toho slova, protože máme dojem, já občas taky, že ta svoboda je jenom pro ty druhý. Jo, aby trochu jako dělali malinko čurbes a nerespektovali pravidla a všichni zkoušejí překročit tu hranici těch pravidel a to je najednou únavný. A protože lidi spojují svobodu s demokracií, což není to též, prosím, pěkně. Jo, je prýma, když ta demokracie je svobodná, ale je mnoho demokracií, které svobodný nejsou a to z mnoha důvodů, ale tato svoboda je ten element, ve kterém, když najednou o ní přijdeme, tak se společnost ocitne buď v diktatuře, což je to, co já mám na mysli, v leadershipu autoritářského režimu, ať to nepřeháním, a nebo v chaosu. Když sledujete dnešní mladou generaci, tak přináší pro vás aspoň náznak optimismu nebo naopak?
No, přináší mě úplně normální pocity, jako když vidím starou generaci. Nějak mezi tím nerozlišuju. Jak mladé generace mají tendenci, z podstaty věci jsou menšinou a menšiny jsou hybatelem. A mladí lidé chtějí uspět ve stádě, v tlupě, v kmeni. Jo? A když si vzpomenu na sebe, jak já jsem byl revolucionář, jsem odmítal odebírat týdeník Aktualit, tak dělám si z toho legraci. Jo? Ale měl jsem pocit, že to je hrdinský čin někdy na základní škole. Jak se mi to objevilo potom v posudku, že nemám studovat střední školu, protože neodebírám ti deník Aktualit. Ale já, abych si z toho nedělal takový jenom, byl svět jenom posměšky. Myslím, že to rozdělování na mladé generace dělají sociologové. Jo? Já to vidím u mladých i u starých stejně. Mladí mají z něčeho obavy a staří mají z něčeho jiného obavy a ty obavy se nepotkávají a do toho vstupují příliš mnoho revolučních tendencí, které jsou z mého pohledu dány tím, že ten vývoj světa je najednou technologicky překotný. Jasně, ale teda touha dělat revoluci rozhodně není záležitostí těch starých, ale naopak těch mladých. Už jsme si říkali, že je to vlastně trošku přirozený jev, že takový jsme byli všichni mladí. Ale Bára pochopila, že se chci vykroutit z otázky. Máte pocit, já to zkusím jinak. Máte pocit, že těm dnešním mladým jde ve finále o víc, než o co šlo nám, když jsme byli mladí, nebo další generaci a tak dále. Totiž, že ta jejich jakoby nechuť k vládám a odpor k různým věcem a protěžování jiných věcí, může to vést k něčemu jinému, než prostě běžnému normálnímu střídání generací? Tak jsou lidi, kteří si myslí, že to je pořád stejný, že mladí lidé obecně mají odpor k systémům a k výkonu moci a k řádu společenskému a tak dál. A že jejich témata, která vidí, jsou silnější než témata těch, kteří ten svět vybudovali před nimi. A pak jsou ti, kteří říkají, že to přirozené přestává být a že to má rozdílnosti, myslím, jako většinově, protože my se bavíme o mladých, ale jako zahrnujeme do toho, generalizujeme vlastně úplně všechno, co se v nějakým věkovým rozmezí, tak to určitě není. Jo. Jsou jednotlivci, kteří jsou revolučnější a mají dojem, že jejich cílem je zrušit řád světa. Protože ten je příčinou všeho zla. Ale to nejsou jednotlivci, Honzo. Ale je to menšina pořád, jo? No ano, to je to super menšina, samozřejmě. Většina vytváří rovnováhu a klid. Já jenom, že jsou to docela už velké skupiny mladých, no. Povídejte. No, ale já nevím, jak velký, to znamená, mně se na to špatně odpovídá, jo? Já se konfrontuju s některými těmi tendencemi a dokonce s některými mluvím, přestože by to člověk ode mě nečekal a myslel by si, že jsem konzervativní a že nebudu chtít ztrácet čas, ale mě to zajímá, co mají v hlavě a snažím se jim představit svoji vizi toho, co je správně a jakým způsobem, myslím, v komunikaci, ne správně na světě, to nevíme nikdo. Jo, to můžeme přijmout a nemusíme přijmout jakoukoliv myšlenku, ale ten způsob, kterým to děláme, může být ohrožující i pro jejich vlastní ideu. A tak jsem vedl nějaký dialog i s jedním člověkem z Last Generation o tom, jestli se lepit na silnici nebo ne. A bylo to jako velmi podnětná debata i pro mě, doufám, že i pro něj. Akorát, že bohužel z ní nic nakonec nezbyde, takže mě už to dál nebaví. Já, když poslouchám ty jejich argumenty, tak cítím, že oni potřebují nového boha. Potřebují víru, za kterou silně půjdou, tak jako když křižáci táhli za svojí misí a po cestě toho dost povraždili. To mají klima, ne? Tuto chvíli. Mají klima a mají náš společenský systém, kterému říkají kapitalismus, což je prostě jako marxistický konstrukt normality volného trhu, tak ten považují za strůjce všeho zla a je třeba s ním skoncovat. Ale nemají na to žádnou náhradu. Ale nejsou sami, jo? Těch kulturních válek je přece daleko víc. Určitě. A každý si hledáme svůj termín, který bychom mohli zboštit. Ale jestli jenom mohu, vy říkáte, že část z nich chce zbortit kapitalismus, ten režim, který je. A jejich, podle vašeho názoru, jenom jak to cítíte, je tady reálná
Já nebudu říkat riziko nebo nebezpečí, ale řeknu, je tady reálná eventualita, že se v průběhu dekád, samozřejmě ne teď, ale podaří jim dosáhnout svého a poslat kapitalismus do pekel? Jestli jim, nevím. Kapitalismus taky nevím, ale vím, že společenský řád se promění. A promění se už teď. My jsme jako před covidem, ještě já nevím, v době, kdy se budoval tento stát, je mladý, má 30 let, tak v té době jsme budovali nějakou míru vyrovnání svobody a tržní ekonomiky a našeho vnímání světa v tom řádu, který má nějakou už trajektorii, má něco za sebou, abychom jako nevymýšleli kolo znovu. A to se mi zdá, se posunulo během covidu zásadně k reálnému socialismu. Jo? To je takový ten princip, jako rozdáváme peníze, na všechno máme nárok. Každý z nás, každá skupina sociální nebo jakákoliv jiná společenská skupina, myšleno třeba, nevím, podnikatelé, živnostníci, zaměstnanci, kdokoliv, jak budeme chtít vrstvit, tak najednou cítí, že ono by to šlo s těmi nároky. Je to možný. A společnost se stala nárokovou, teda z té pracující a obětovavší najednou je nároková. A najednou slyšíme věty o tom, přece nežijeme jen pro práci, musíme mít čas taky na rodinu a myslíme tím zábavu. Já proti tomu vůbec nic nemám. Samozřejmě, jako já jsem vychovával dvě svoje nejstarší děti, takže mě skoro neviděli a pochopitelně, že to nebylo dobře. Ale zase za mnou něco bylo. Jo? Tak otázka je, co z toho je vlastně správně. Abychom si nevytěsnili tu podstatu života. Jo? Ta odpověď na otázku na Woodyho Allena. Mistře, jaký je smysl života? Smysl života, že se ptáte. Jo? Život. Přežít ten život. Říká Jan Dobrovský, můj dnešní host Osobnosti Plus. Jak velké riziko z vašeho pohledu opět jsou sociální sítě, na kterých vystupujete, a zároveň umělá inteligence. Tyhle dvě věci mě zajímají, ne nutně dohromady, klidně každou zvlášť. K těm sociálním sítěm, já mám jenom jednu, já mám jako Twitter, který mě donutili, jo. Donutili. Kdo mě. Vás může donutit? Jindra Šídlo mě donutil. No jo. Jindra má obrovský vliv na mě. Pozitivní velice, ale v jednom velmi negativní, a to, že mě tam přihlásil na ten Twitter. A já si s tím tak trochu experimentuju. A pak to tam za vás píše tedy. Ne, nepíše to. Nepíše to, pak mě brání někdy. Jo. Ale opatrně, bacha, pocať. Sociální sítě, kdybych do nich neviděl a neúčastnil se toho, tak bych o tom nemohl mluvit. To znamená, že já se snažím to pozorovat už jako delší dobu a myslím si, že to je taková změna paradigmatu chování společnosti, že nemůžeme tušit, k čemu povede. Teď vidíme, že vede... No ale co vy tušíte jako skeptik? K čemu to povede? Že většímu vývoji algoritmů manipulujícím názory stále větší a větší skupiny obyvatel podle toho, kdo ten algoritmus programuje a co do něj dá za proměnné. To znamená, že nemůžeme vůbec vědět, jaké informace nám přicházejí, do jakých skupin jsme přihlašováni a jaký zprávy od jiných nám chodí s nějakým záměrem. Co je ten záměr? Čí je ten záměr a pro koho je ten záměr? Jinými slovy, vy nevěříte moc těm snahám regulovat sociální sítě, jako například Evropská komise měla velkou ambici do těch algoritmů největších technologických firm vidět a jakákoliv regulace je vždycky v těchto případech za vozem. Jo, je to trochu jako hra na policajty a zloděje. Zloději jsou vždycky napřed, jo. Tak stejně tak to bude s regulací. Čímž neříkám, že bych nebyl pro regulaci. Možná, že je správná. Já na to nemám názor, který bych mohl prezentovat jako svůj a jednoznačný. Jo. Já o tom neustále přemýšlím, co by asi tak bylo správně. A vždycky se společnost měřila nějakými etickými pravidly a něčím, co se posléze v kostele trošku lidi styděli, jo? Jako při mši svatý. Tak to nemáme, takže místo toho už nemáme žádný korektiv. Máme korektiv toho, že dřív bylo trochu práce napsat anonymní dopis, protože to člověk musel nějak napatlat, aby podle písma nepoznali, kdo to psal, a pak to vofrankovat a hodit do kaslíku. A dneska flusne
pošlete anonymně na sociální síti a můžete těmi flusanci získat obrovský vliv. Respektive hnout tím i efektem motýlých křídel. Jo? Prostě tady zamává motýlek, tamhle je vichřice. Takže ale závěr, nevíte, co z toho nakonec vyroste. Nic dobrýho. Nic dobrýho. Zatím to nepřináší vůbec nic dobrýho. Přináší to vlastně jenom větší a větší zkratkovitost, agresivitu a uvolňování vlastní jako negativní energie, protože pozitivního tam necítím příliš mnoho. Ale je tam, protože, já nevím, vědci mají svoji komunikační skupinu, studenti a tak dále, prostě těch možností já se dozvídám, co si myslejí lidi, kteří mě zajímají a tak dále. To je to, co vás tam drží a právě tím, že vás tam drží něco pozitivního, tak ta převaha toho negativního vás zvalcuje. To je opravdu skeptický výhled. A ještě řekněte v několika větách, co si tedy myslíte o umělé inteligenci. No, abych to neopakoval pořád, jako umělá inteligence, já vůbec nevím, co z toho bude. Ale když se bavím s lidmi, kteří tomu rozumí, tak ti jsou plní obav. A plní obav nikoliv proto, že by ta inteligence byla skutečnou inteligencí, ale právě protože naopak. A protože to inteligencí nikdy nebude a protože bude vždycky algoritmizovaná a protože bude vždycky napsaná někým konkrétním k nějakému účelu, tak to je jenom ta sociální síť plus cokoliv jiného, co najdete v současných technologiích, které se prostě líbí, protože zlenivějí ještě více příjemce a on se cítí ve větší pohodě, tak to, že to bude mít tendenci k tomu udělá znát ještě větší lenochy, než kterými jsme teď, je podle mě ta první obrovská hrozba, která z toho přijde. A všechno další, pardon, nevím. Jak přežijete, přežíváte den, Honzo? Blbě, ráno vstanu, pak dřu celý den a někdy kolem druhý jdu spát. Jan Dobrovský, podnikatel, filantrop a bývalý novinář. Děkuju moc. Já děkuju taky, nashledanou. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.